Až do 10. ledna příštího roku bude v prostorách Litoměřického hradu k vidění výstava Kouzlo japonských zahrad. Dnes již proslulý výstavní soubor fotografií cestovatele a fotografa Zdeňka Tomy návštěvníkům přiblíží japonské zahradní umění. Japonské zahrady nejsou podle Tomy pouhým napodobením přírody, ale jejím živým obrazem prostoupeným tvůrčí vizí. Mají všechny znaky uměleckého díla, které po staletí rozvíjely a zdokonalovaly generace prostých zahradníků i vzdělaných tvůrců. Země vycházejícího slunce je autorovou velkou láskou. Vydal řadu cestopisů a připravil na 160 autorských výstav u nás i v zahraničí. 79letý Zdeněk Toma je nositelem císařského řádu za propagaci japonské kultury a za významný přínos k rozvoji přátelských vztahů mezi Japonskem a Českou republikou. Svou výstavu v Litoměřickém hradu autor osobně zahájil.